nevím, co bych ti k tomu napíšel. To jsou takový automatizmy, potom už jako... Povídej o tom, co teď děláš, to znamená... Seřezávám vlastně jakoby starou rohovinu, co je tam narostlý, to už je mrtvý. Tím očistím chodidlo, vidím tam různý, pokud tam měla nějaký úraz, zánět, takové věci. Zároveň... tvrdý. Zároveň vlastně se dostanu i s nás k té části, abych viděl, pokud můžu štípat, abych neštíp do živýho. Takže mi to zároveň ukáže i jakoby tu hranu, pokud jí to narostlo, kolik jí narostlo, kvalitu rohoviny. Takže tohle to strouhání prostě jednou tak za necelý dva měsíce nebo tak nějak? Za těch 8 týdnů ideální. U některých, když to roste méně, tak se nechá počkat třeba na 10 nebo i na 12 týdnů, ale to jsou opravdu jako extrémy, že většinou je lepší dodržovat tak, jak je to daný, že by se to mělo dělat. Samozřejmě, když se to o týden odloží nebo něco, tak se nikdy nic nestane. A taky samozřejmě asi záleží na stravě, že jo? Celkově spíš na tom, jak na stáří koně. Na tom samozřejmě, pokud je na pastvě, roste to víc. Pokud není na pastvě, tolik to neroste. Dá se to nahradit pak nějakýma suplementama na podporu růstu rohoviny. Takové věci jako... A hlavně na kopitě se ti promítne úplně všechno, co se týče stravy, nemocí a takovýhle, tak víceméně všechno vidíš na té kvalitě té rohoviny. Mm-hmm. Když už to neukáže tím, že ta rohovina ztratí jakoby pevnost a tuhost, tak stojí malička. Tak... To je vidět pak z druhé strany, že třeba začnou se dělat takové vlnky na boku, kde je vidět každá změna. Mm-hmm. No, tady tam má stabilní příjem všeho stejně. Stůj malá. Šmatla. Chodí víc na venek, jak na vnitřek. Má to víc obroušený. Jako i na její věk, tak má pevnou rohovinu pěknou, že stojíš. Nechceš být celebrita, malá? Stojí na třech nohách, no, tak se jí to nelíbí asi. Vlastně jenom strhnu hranu. Tam neměla ostrý hrany, zároveň tím natvaru to kopyto do požadovaného tvaru. Čistím, co tam má navíc. To je manikúra, to by každá ženská mohla závidět, tohleto. Určitě, určitě. Akorát nevím, jak by se jim to líbilo tou rašplý místo tím jejich pilníčkem. Bezva. Tak. Šikovná. Eri, na druhou, tak uhni se. Just, tak. Ještě poutrou, tak nestojí tu pravenci. No, je šikovná, ale už zvedá nohu sama. Za ty roky, co to má, tak už to musí umět. Mm. Už to možná umí i sama. No, vlastně to samé, akorát na přední noze. Jediný co, tak na přední nohu se tvaruje do kulata. Ne jako zadní srdcovitá, jakoby do špičky podílná. Zdravý kopyto by mělo být správně kulatý, ale to je taky kus od kusu, kůň od koně.
nikdy není nic prostě dokonalýho. No co ty budáčku, tobě to vezmeme nůžkama, nebojíš se nic, jo? No to je zvědavej, ten je zvědavej. Běž. Samý taky střelku. Seberu tu mrtvou část té střelky. Odkryju tím potenciálně ty různý neduhy, co by tam mohla mít. A tím, že ji člověk zušlechtí, pak se jí dále chce předcházet hnilobám, který ona naštěstí nemá. Ale jak ona je vlastně stará, si říkal? V pondělí bylo přesně oko, 21 let, v pondělí. 21. Na 21 má teda jako rozhodně krásný kopita. A na to, že je to huffling, který na to i trpěj, kordy jsou na pastvách, tam není znát, že by byla nějak schvácená nebo nějaký jiný problém, co oni mívají na bohatých pastvách. Je to horský plemeno a ty jsou zvyklí geneticky na bídu, na nízkou trávu. A tráva pozdě narostlá, rychle spasená, pak zase brzo přemrzlá, zničená, takže u těch halflingů se to stává hodně často. Zkrátíme. Takže tady platí pořekadlo, čím méně, tím více. Rozhodně. Protože přes příliš trávy kortý mladý, když na to nejsou třeba zvyklí, tak zůstává potom, jde to do kloubků, staví se na špičku, hříbata hlavně. A u starších koní tam pak dochází k tomu schvácení. Tady se mluvila. Tak, teď to hodím dopředu. Zkrátím, zarovnám. Máme princeznu hotovou. Tak bezva, Eriko, hotovo. Hotovo. Uděláme z tebe hvězdu internetu, chceš? Co? Takže mi děkujem. Taky poděkuješ? Jsi zaržát, nebo... No.